posledních pár týdnů jsem se vlastně věnoval natáčení promo videa na tohle nový trailový kolo od Rose Bikes. No a předpokládám, že většina z lidí, kteří mě nějak sledujou, asi už tohle video měla možnost vidět, dokonce tady na YouTube jsme měli i takový behind the scenes, takže určitě doporučuji tohle taky zkouknout. No a dneska bude na čase se podívat tomu bajku trošku na zoubek a zjistit, o čem vlastně tyhle trailový hardtaily jsou. No a v druhé části videa vás potom vezmu taky na traily s tímhle kolem, takže to budou takový moje první dojmy z ježdění na tomhle stroji. Hele, asi na začátek by bylo fajn si říct vlastně, o čem takovýhle trailový hardtail je a k čemu vlastně takovýhle kolo se hodí. Není to žádný XCčko, je to opravdu ekvivalent nějakého endurovýho kola, samozřejmě s tím rozdílem toho, že to nemá zadní odpružení, má to pevný rám, ale jak ta geometrie, tak to osazení a všechno odpovídá tomu, že to kolo je opravdu na docela tvrdý použití a zvládne spoustu věcí, tak jak jste mohli vidět samozřejmě i v tom promo videu, takže pojďme se na to podívat trošku blíž. Takže jak jsem říkal, je to trailový hardtail Rose Bikes Bonero, tenhle ten nový model. No a vlastně ta geometrie je opravdu trailová, je agresivní, to kolo je docela dlouhý napředek, má to 65 stupňů hlavový úhel, takže opravdu ta vidle je docela předkopnutá, to kolo je stabilní a má to relativně krátkou zadní stavbu, takže se na tom dá i docela vyblbnout. No a já jsem zvolil nakonec velikost M, protože jsem chtěl, aby to kolo bylo trošku hravější, aby jsem na něm mohl víc skákat, dělat i třeba trochu nějaký triky. Ale vlastně i v tom M-ku, tím, že to kolo je docela dlouhý napředek, tak se na něm dá úplně v pohodě šlapat, dokáže na něm v klidu jezdit do kopce a tahle ta kombinace mě docela sedí, i přesto, že vlastně tabulkově bych byl spíš na to L-ko. Takže tohle kolo samozřejmě je na 29. Mám tam klasický, co je Alex Rims, tady jsou to EXR 27 rávky a samozřejmě jsou obutý na Michelinech a to vepředu mám Wild Enduro 2.4 a vzadu Force AM 2.4 a jsou to vlastně stejný pláště, jaký vozím i na svým endurovým kole. Co se týče vidlice, tak tady je to taky klasika RST Rogue 110 se zdvihem 160 mm. Originálně to kolo se staví s vidlicí, která má 140 mm zdvihu, ale já jsem s tím si trošku hrál a nakonec ta 160 mi trošku víc vyhovovala na takové ty technické věci. Jezdil jsem na tom věci i trošku takový do trialu, takže nakonec já tam mám 160, tak se mi to osvědčilo. A s tou 140 je to opravdu zase takový lepší na ty traily, na to rychlejší ježdění. Takže oboje má svoje nějaké výhody. Co se týče kokpitu, tak vlastně taky jsem to kolo postavil trošku vyšší. Mám tam představec Fun Equalizer, který sám o sobě má 10 mm zdvih vlastně a k tomu řídítka Black Ace, který jsou 30 mm vysoký a ještě mám dvě podložky vlastně pod představcem. A tohle je vlastně stejný setup, který jezdím taky na endurovém kole, takže naprosto jako tohle to bylo pro mě úplně přirozený na tom jezdit a musím říct, že takhle se mi to fakt osvědčilo. Vlastně tohle kolo je postavený na Shimanu, to znamená, jsou tady kliky SLX a je tady sada Deore, co se týče řazení. A to musím říct, že se mi fakt jako osvědčilo. Tenhle 12-ková Deore sada a to myslím, že jako je docela levný a super to funguje, takže s tím jsem byl moc spokojený. A brzdy, tady mám na tom Deore XT 4-pístkový, který musím říct, že jsou fakt jedny z nejlepších brzd, který jsem kdy na kole měl. A v té kombinaci vlastně 200 kotouč vepředu a 180 vzadu, to na takovýhle kolo bylo jako víc než dostačující. Co se týče sezení, tak tady je přímo od Rose sedlovka teleskopická samozřejmě, která má 170 mm zdvih, což je super, protože to dává fakt jakoby dostatek prostoru na ten pohyb. A sedlo je Fun Skinny, to vlastně vozím na všech kolech, kromě dirťáků, takže tohle to, jako to si fakt nemůžu vynachválit. A jedna z velkých jako výhod těch trailových hardtailů oproti celopéru je samozřejmě cena. A tohle kolo se prodává ve třech různých specifikacích a to nejlevnější je už za 1500 euro, to znamená nějakých
kolem 40 tisíc, jestli dobře počítám takhle z hlavy, tak kolem 40 tisíc se dá pořídit kolo, na kterým se dá jezdit na trailech, prostě skákat, jezdit i v bikeparku, což si myslím, že může být docela dobrá taková vstupní cesta do tohohle z toho světa. A jako já jsem si na tomhle tom kole toho užil fakt spoustu. Takže to byl takový rychlej bike check tohohle z toho bajku a pojďme se podívat na první ježdění a první seznámení vlastně na trailech s tímhle s tím kolem. Jsem tady na takovým lokálním trailu, který je takový skákavější, trošku rovinatější, takže na tohle to kolo úplně ideální a potom si dám ještě minimálně jeden, který bude takový zase techničtější a trošku ostřejší. Takže pojďme na to. Tak vzhůru dolů. Jedem. Samozřejmě cítíš každý kořen, ale z té zatáčky prostě to vyletí jak divoký, takže je to hustý. Tady skoček, žach! Dobře. To bogánek, yes. To je krás, dobrý bráb. Manuálek. Ty kráso, ty zatáčky to fakt žere úplně, to je hustý. No. Těch kořenek to samozřejmě trošku uskakuje. Jo. Vnitřek, o, to bylo blízko toho, kolem toho stromu. Další skočka. Žiach. Brzy. O. Yes. Musím říct, že ze začátku jsem úplně nevěděl, co si o těch kolech myslet, ale čím víc na tom jezdím, tím víc mě to začíná bavit. Nemyslím si, že je to úplně kolo pro každýho, ale znám několik lidí osobně, kteří mají takovýhle trailový hardtaily a jsou do toho naprosto zamilovaní a vlastně nechtějí nic jiného. Takže určitě doporučuji jako vyzkoušet. Já teďka, jak jsem říkal, teď jsem si dal takovej trail, který je takovej, řekněme, jezdivější nebo takový víc po rovině nějakýma skočkama a teďka si dám ještě jeden, který je takový trošku techničtější, takže jsem na to zvědavý, jaký to bude na tomhle s tom pevným oři. Tak jo, tak jdeme na druhej. A jak jsem říkal, tohle to bude takový trošku techničtější. Tady je víc kamenů, kořenů. Navíc je teda dneska po dešti, takže bude asi zajímavý. Wow, ty kráso. Tady jsem se trošku zasek. Nevadí. OK, jdem. Jo, dneska to tak louže jako prase. A zatím pohoda. Jako no, tak to jsem zakřik. Aha, tady je to uklouzaný. Jo, tak. Tady je to takový jílovitý. Ty vole, je to uklouzaný jako prase. Aha, zrádný traverzík. OK. No brzdy, ty vole, tady. Ty vole, tady to plave. To není možný. Tak, teďka skočka. Fuj. Dobrý hnůj tady fakt. Uá, tady mi to plave, ty vole. A to teda není tím kolem, ale spíš těma
podmínkama, které dneska jsou. Hustý. Tady se mi to sotva točí, ty vole. Jako tak tohle je masakr, to jsem nezažil. Je, tady spinka. Yes. Ty kráso, tak tohle byl teda pěknej hnůj. V blízké budoucnosti se určitě můžete těšit na víc videí s tímhle cím kolem. Určitě budou nějaký klasický videa z ježdění. A mám taky, jak jsem říkal, v plánu udělat nějaký takový test nebo zhodnocení možná těch pro a proti, který tyhle ty trailový hardtaily mají. Myslím, že je to docela zajímavý téma, takže to určitě plánuju brzo udělat. Tak jo, hele, pro dnešek už to bude úplně všechno a doufám, že vás to bavilo a budu se těšit zase příště na viděnou. Tak se mějte pěkně a čus!